Máme víc liny, nebo jsme jenom my a ta linie milice? Trochu to zpomalte, já se stoupnu za Aga. Benny. Dobře. My fakt jsme jediná linie a k tomu má linie milice. To je nás hodně málo, jako. On je to 30, to fakt, je to medium mapa? No, nedávali, myslím. Já myslím, že to je large. První byla large, takže pokud to nechali, a my jsme to nechali. Ale to kolo. Čas. Jo, máma třeba půl minuty. Jo. Hezký. Letí. A je v pohodě. Nikoho netrefil. A proč to někomu spadlo na nohu, ale nezabilo ho to? Neřeš. Má, ty to zastavil. Má, trefilo to do stopaty, že jo? Já jsem viděl Barty, že jo, prostě, že to zdalo na nohu, vole. On to kopnul jak nějaký fotbalový míč, vole, ale v pohodě, no. To je čad. To je síla nového kadeta. To je Ronaldo. To je to Ronaldo. To jsou čtyři lajti? Vidím linie. A tam viděl jízdu předtím. Vypadá to tak. Ale oni mají maskování, takže je to sněhová bouře. Okay. Tady se mi nelíbí. Tak to jdeš. Jdeme prostě doprava. Jdou proti nám, jako kolik mají oni liní 4? Má. Mají tam ještě koně a dělo. Mají 4 lighty. jakože jednotlivě, ne regimenty. Jakhle. Tady jsem, okej, teď někdo dostane pivku, doufám, že ne. Dobrý, zatočím pravo teď. Po mojí pravý vyrovnávat. A tady po mojí pravý vyrovnat, rozstřelíte, jak teď půjdou nahoru. Jsme na pravo levy. Jo, nepojďte, a po přebíjdu. Ale no tak fakt jako... Dej nám dozad. To je hned za mnou, jdeme. Neblobovat. A po levý. Letí koule. Kde? Ok, po mojí levý vyrovnat tu. Nabíjte rychle. Co to je regiment tým velice? Cože? Lighti se pustili do Arty? Jo, zabili jim Arty koně. Hele, a po přebití ho. Za mnou do koně. Říkal jsem bacha. Vítej v regimentu. Budeš mít štěstí dneska na zkouškách. Kdyby taky. Pol sekundy a bol by som mrtvý a ja. Žilo Černocha a kadeta, perfekt. Dělo vlevo. Dělo po levý. Po levý, pojďte. Okay. Vidím koně. Já vím, po pravý jsou, já vím. Tak ono už na tréninku byli rozjetí proti Artyně, takže... Jako spíš kde je náš tým? Se dalo čekat, no ne. My jsme tým. My jsme všechno u Artyny. Okej, pojďte pomýli připravit na vyrovnání. No. Pojďte blíž ke mně, trochu to zpomalíme, aby jsme se rychle stihli otočit. Ale kapka je přímo za náma. Po levý namířit a palte. Pal a jdeme směrem od kudy jsme šli celou dobu, zhruba v blobu lehce, ale... Tak a hlídejte si záda, kameru v zádech. Au. Tak jenom máme ve středu. Útoky jsou delší. A go, no. Uba zleva, musíš to blocknout. Pojďte k sobě. Připadám se jak gladiátorovi. Oho. Nevybíjejte, ty už jsem vyběžte. Zabijte toho koně, co tam stojí. Za mnou, bratři. Na císaře! Pachá zleva. Dobrý, teď ho zabijte toho koně, co se staknul. Záda. Spíš za cara, než za císaře. Ne mě, fuk! Tak, dobrý, záda. Pachá, máte záda. Jde se trochu u sebe. Pojďte mě. Ustupujem. Pachá, jde vám tohle ne. Musíte zdrnout rovnou. Snažte se držet, proč se stejně už nemůže to být tvojno. Kameru furt dozadu. Domo ne. Asi velí. Máš už na os, prděj. Zdrháme. Už nevím nikto, ale když nejdem. What? Jo, jdete dělu, jo? To je dobrý nápad. Připadám se jak v tom mýmu s těma třema opicema, ty ve Berliny, je? Berliny, což je? To z čeho? Ten mým template, tak tam sedí ty tři orangutani v té televizní show. Jo. Kde je jaký? Zatelená linie. Jenže to jsem viděl, verbenána. To je jediná linie. Naše. Je někdo ještě? My jsme jediná linie a lighty. Kdyby se přijde k Artyně? Máme kafku, máme kafku. Má nevím, kam by se mohli dostat. Tady jsou před ním, tak zkoukám. Co? Bacha na to dělo.
Ne, dobrý, utekli jsme. Teď se musíme dostat do Vladivostoku a přeplavit se do Francie. Hele, jo, tam jak jsme byli předtím, tak tam je nějaká asi naše linie, tak tam byste se mohli přidat. My nemáme jiný linie. My jsme jediná linie. Já nevím, co to je, jo, to jsou Vladivostok. Jo, před sebou máš lety, popraví. Můžeš je čarnout, jestli chceš, tomu ne. Máš je popraví, ještě si tě nevšimli. Tak musíme se joinout. Lepší lighty jak arty. Okay. To je lepší, to máš pravdu. To je obraz, je tu. No, to je štěstí. To mocha tě nestřelí ti lighty. Někdo tam vykukuje, tak pak se se tady glidtum a střílejte, já budu jít na nohu. Já budu jít na nohu? Zimně, vole. Bych dal ten 50, tak to je ne. 50 je odcharge? To už je teď. Jednou v tom dám. No ne, teď je 50. Jo, dobrý, tak, dobrý. Půl metr vlastně, já si přelídl to číslo. Co ty pušky, oni mají kavary mušky. Šeli nám na tělo, vymlátili nám dělo, Artinu. Bacha, charge o vás, chlapci, bacha, připravte se. Normálně jsi tady. Začínají chargeovat. Ještě 20 vteřin. Přibližuju se. Charge ve půl. Jdou na nás, jdem. Co děláš, prd? Pokus. Bacha na tom dělat. Musíš si nechat. Ну, подходите, сукины дети! Власть отечества! Ты что мои за флинты, же факт? Немай снимать кавку. Да, yes, my. Йо, my one, yes, my one. Преобразили не ягу. Ale mají... Seroz napíču ty počty, kolik mají... Hele, dají ti mají jenom kavalery mušketu. Ale PGček je málo, ne? Ty nemají bajonety. Co hodit PGčka k Navalfu, to bude takový no... Co máš to? To nepomůžeš, když to je 38 na 38. Hmm. No jasně, ale tak jak jste to zažil. Malých je 10, tady... takže to bude 48. Teď je jediná jako možnost nebude, než chodit nečka k nám. 5 na 17 let. Co 78, jak to lají? To je vás 5 mušketýrů nebo jak? Dej posurban! Taky 18. Bacha, už si ho pro vás popravdu. No, bych řekl, že jich je víc, určitě jich je víc no. Než PGček, no. Dole, sasekala se mi to. Asi 14. Je no. 14, jo, oni mají druhou jednotku 14. Tohlech je 10, takže je... Teďka matika. 48... No, když k něm mám, tak oni budou 48 minus 4... No, takže teoreticky, no, takže nejlepší asi dát 18 k nám a pro obraz. Okay. Ale bacha, Matej je dost zádej. Začínaj bez odpůsobí. Dobrý. Půle, dura, štyk, maladěc! Chudák to byl sám, děvka. Důle, koučka. Děvka byl sám. Tato japonština už se zemlí byla na té japonštině, ale když Japonci, že ho nerozlišují R a L. Oni prostě, když je tam jedno nebo druhý, tak oni to berou jako jedno, stejný prostě zvuk, stejný písmeno. Aha. Okay. A tam se nějaký borec ptal tý Japonky, co nás učí, jak, jestli nějaký slovíčko znamená poslat. A ona, posrat? Posrat. A já tam vedle sedím jenom, oh no. No. Jo, znamená to posrat. A ono to psala i pak, to zase dneska jiný teda slovo, ale že právě tam fakt napsala prostě, já nevím, co to ani bylo, myslím, že něco jako mělký, tak tomu napsala sr místo, že jo, protože oni to berou jako jedno a to samý, no. Ale jako tam bylo těžký se nezačít smát, no. Tyhle, posrat? Jo, posrat, vole. Znamená to poslat, jo? Posrat? Jo.